Nastal období nakladu. Po reakci na Opatovo studio na Majkovo stream a YouTube naběhla tu na ublížených dětí, kterému psali urážky kvalitou srovnatelné s produkty z Na streamu pokračujícím v koloběhu reakčního Inceptionu Mike reagoval na reakci, na reakci, na reakci, na reakci. Toto je soubor videí stvořených na tomto streamu. Vytvoří toto video mír v galaxii, nebo budou naprdnuté vložky stále více ublížené a brutálně toxické? To nikdo neví on byl toxický reálně a moje komunita není toxická, ale moje komunita je právě lásky plná, která mě prostě bránila. Mm -hmm. Tak to je super opaté. Takže absolutně v pohodě, tě bude zbrání tak, že přijde, napíše, já jsem od opata a tvoji manželku do krku a tvojí. Dobrá obrana, fakt dobrá. Máš skvělou komunitu, to se mi moc líbí. Gratuluju ke skvělým fans udělal fakt jenom reakce a řekl tam jenom to, že opat máš špatnou svou zásobu, pochybuji, že by mu lidi tak nadávali. Ale prostě on použil ty nejvíc normí a nejvíc obyčejné narážky na mě, které existují, které používá každý a za to prostě moji boj sežrali, že jo. Ne, nezežrali mě. <laughs> Sežrání vypadá jinak. Děkuji opaté, mimochodem, děkuji obrovský moc, děkuji za navýšení trafiku na mém kanále. To neskutečně cením. Dost se to profiltrovalo a hodně lidí mě tady zůstalo od tebe, což je docela zvláštní, na to, že tě tvoji bojs tak milujou. Vlastně to, že vlastně, oh, zejtili, tak je důkaz toho, že jsou vlastně lásky plný. No, určitě. Tak toto je buď nejlepší sarkazmus, jaký jsem kdy v životě slyšel. A nebo jsi na tom mentálně stejně jako tvoje komunita. Já slyším tu lásky plnost v tom tvojí manželku do krku. Skvělý. Jsi starý plešatej. To je lásky plný. Hlavně, že tě mají rádi opaté. To je skvělý. Fakt jo, Fakt jo. Výborná komunita, ale nechtěl bych ani zadarmo. To můj stříhač neumí. Opaté, doslova můj stříhač tobě psal jako prvnímu, že pro tebe chce stříhat videa. A podle jeho slov, mohl bych ho citovat, nikdy nezažil takový ghostnutí. Jo, potkávám streamery, kteří mají stříhače, kteří... Káme, já už jsem mu odepsal, reálně, fakt, nedělá, já už jsem mu odepsal. Uh, opaté, opaté, dobrý, dobrý. Je trošku rozdíl mezi tím, když někdo píše, že pro tebe chce stříhat. A když ti někdo poradí, dvě odlišné situace, ale to nevá. Já se budu celý teďka, ať si to tvoje komunita nevybere špatně, to vůbec nevá. To je dobrý. Zdravím tvoji komunitu. Já jsem hodňák Godwin. Ještě bych tady měl takový strojek pro tvoji komunitu, ale hle, ono fakt dost lidí od tebe zakotvilo u mě, takže to dělat nebudu. Ale je fakt, že to tady zakotvili jenom ti, co nemají IQ v minuse. Protože mě o editora píše taky dost lidí a já mám teďka své editory. Ono jako by najít jedno, najít jedno editora a vychovat ho tak, aby byl jakoby tak, jak vy chcete. Tak najít editora znamená, že ho vychovávat nemusíš, že najít vemeno, co nic neumí, tak to musíš vychovávat, ale dobře? To zabere třeba 150 tisíc Ne, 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 uh, neťáku, neposlouchej ho, to je úplná blbost, vůbec, na to se nesoustřed to toto, toto jenom vypípej a ignoruj to. Ty brdot. To je prostě, to je prostě jakoby, to jsou prostě jakoby takový jakoby secret inside info. Yeah. Check out junior. E <laughs> <laughs> tady. Jako, hey. Jako hej, jako jo, jak mi píšete na ICček, jo. Na jednu stranu my jsme to ale 80% komentu pod tím videem je, jak si spíšet troská tady, jo? Je pravda, že jakoby, já bych taky mohl udělat video to, že Godwin má toxic komunitu, protože... Ne, nemám protože já mám komunitu dospělých lidí, Kristova Noho. Že u toho Godwin vydá ta reakce na mě, tak mi tam hejtí, víš co? Můžeme se podívat, úplně v pohodě, Teď můžu hodit video a podíváme se. Jo? 90% komentářů od tvojí komunity. První komentáře od mojí komunity, Majku, dobrý video, haha. Nikdo tě nehejtil. Ale jo, pojďme, pojďme. Ať tady neslyšíme, že jsme lháři. Pojďme na to. Kde tě hejtí moje komunita? Ten musí sluš, slušně frkat pr... Dobře, jeden. Asi si to moc nepochopil, dětku. A už to jede, tvoje komunita. Proč tak slanej? Vypadá dobře na jetě. Dobře, třetí. Řekněme třetí. Takže celé video je reklama, super. Dobře, čtvrtý. Vyf... o, něco, dobrý, OK. Je, a to je za jediný gesto. Smrdí mě nos, musím si... Smrdí, svrbí mě nos a musím si vytrhat chloupky v nose. Nice, dobrý. Takže zatím čtyři lidi. Boomer Smet, si met, protože si dokázal ty plešatá s, OK, co používáš za šampon? pane melete s, s pozdravem p, doporučíš mi nějaký šampon? už radši nereaguj, nebo jinak z toho narostou vlasy, ach bože, ty seš deb, závist a nesimp, jasně, nikoho ale absolutně nikoho nezajímá tvůj názor, no to bych neřekl, 130 lidí online, ale v pohodě, pán dlouhou dobu, dělal jen vapo content, ještě ani neumí napsat vapo, že takhle že to nikoho nezamáte. úplný nesmysl, ale dobrý, starý koště, plešoun, poslouchá orlíky, já orlíky nesnáší, máte dobrý, v pohodě, radši se uklidně, jak by to s tebou neseklo, dětku, tak co opaté, jaký je tam ten poměr těch na ty urážky a ještě tak stereotypní urážky, opaté, no tak opaté, nebreč ty takže pojď, udělej na to video, jak čtyři lidi o tobě řekli, že jsi smrt, ale 50 lidí o mě napsalo, že jsem plešatý plně jedek. Pojď, udělej na to video. Chci vidět, jak zandáš svoji komunitě. To já udělám, že to jako upgrade brzy, tak je, že si koupím nějaký si, abych tady zabral tohle prázdnou, okay? Ano, plagát je s mnohem důležitější, než poskytnout zajímavější, lepší obraz bez nějaké extrémní investice dávám na to úsměv, vidíš, já nejsem zlej a toxický, dávám na to úsměv, skvělý. Prostě fakt mi napíš, pokud to probrát a podívat se na to. Bez toxicity prostě zamakat na tom snímání, na tom podání toho streamu. Ono to dost prospěje, věř mi, je to, já chápu, že tvoji komunitě to stačí, že tobě to stačí, že prostě půlka těch kedlubnů a těch hlav je strašně nenáročných a berou tvoji povahu, což je prostě totální paráda. Ale přesto všechno ty lidi milé překvapíš a uděláš jim radost. Wow! Ty jo, super obraz, kámo! Bum, chápeš. Te celý. Z četu od Drexe. Já si vždycky říkám, že zvuk je zvuk, obraz je obraz, ale jestli nemáš co nabídnout, tak je to stejně nikam asi neposune. Ano, to je pravda. Proto vlastně 98% Twitche streamuje pro dva lidi. Pro pět lidí a podobně. Jo, to je fakt. Ale e, platí pravidlo, který jsem vykoukal obecně z YouTubingu a podobně. Horší obrazky lidi odpustí absolutně v pohodě, špatné zvuky lidi neodpustí. Opat nemá špatný zvuk. Jo, má tam tu Scarlettku, má tam tu SM7B, -čko, což je prostě dynamický mikrofon, který e, je takovým jako streamerským standardem. Žádný problém osobně uh, je to spíš jako můj profesní náhled. Zlepšil bych obraz. Šlo by to zlepšit, mohlo by to vypadat hodně líp. Mohlo by to vypadat zajímavějíc. když by nev, i třeba v rámci zoomu, ze 4 k můžeš furt zoomnout do full HDčka. Bez nějakého rozkostičkování, bez nějakých blbostí, bez nějakých nesmyslů, což je prostě absolutní paráda. Dá se s tím potom pracovat úplně jinak, což je zase výhoda i pro stříhače. Chápeme se. Teda pokud to stříhač nedělá tak, že si nahrává záznam z Twitche, což se doufám neděje. Privátně, jenom pro jeden plesatej to si to, co mu patří ne, jako ne, oka je. že A pak už přichází jedna troska za druhou a to jsou úplný uh, intelektuální bubliny. Tam je prostě jako tady je jenom bublina a poslední dvě mozkové buňky se hádají o to, která bude merkat kterým vokem. Tak na no, to chrát... nebyly lidi ode mě. Kámo. Jestli, to, jestli tam byli takoví to hlupáci, tak ty určitě nebyly ode mě. Na tu ty legit. hle, uh, upřímně, přiznám se, kdo z opatových fans se dokoukal, až jsem? Já to jenom milkuju. Já ve finále proti opatovi nic nemám. Pravda je, že pokud bych chtěl poradit se studiem, jakou koupit techniku, jak to zlepšit, co s tím udělat, mil rád mu poradím. Za. A, uh, moje praxe je jako s tímto tím hodně dlouhá, za B si myslím, že ať už budgetovka v jakýmkoliv stádiu, ať už ta malá budgetovka, nebo střední, nebo i velká, vždycky prospěje, potěší to komunitu a je to překvapení pro komunitu. Takže tak, jo, teď aktuálně to jenom milkuju a pojďte si pobračet do četu a do komentářů, jaký jsem starý plešatý dědek ve svým věku už bys měl vědět, že takhle by se neměl vyjadřovat, měl by se schovat na svůj věk, dětku plešatej. He, he, jo, už 50 letý reaguje na 20 letýho kluka, Jo, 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 milé rád vám, co vám to fakt vadí, šlápnu na ocásek ještě hodněkrát. Ale opaté, hele, toto je zkaz pro tebe teďka bez nějakých pičovin. Sorry, pokud jsem se dotkl tebe nebo ségry tvojí, nebyl v tom záměr, prostě jsem u toho prvního obydá byl rozjetej, Rozhodně, ale fakt netoč video, či komunita je toxičtější ani v poměrech na množství odběratelů a tak, protože furt to bude vycházet hůř pro tebe. A pojďme to uzavřít, pojďme to urovnat. Asi nebudem kámoši, asi nebudem nejky, ale myslím si, že já tobě můžu poděkovat fakt za hodně lidí online, ten krok nahoru tam od toho byl a když ty budeš potřebovat kdykoliv poradit s čímkoliv, co je technického rázu do studia, zvuk, akustika, obraz, video, mm, já nevím, cokoliv z tohohle, co tady kolem mě vidíš, tak mi v pohodě napiš. Já se s tímhle s váma loučím, doufám, že ta salty sezóna skončí, mě se to fakt už dál milkovat nechce. Uh, that's all, that's all. Jo, a držím ti palce v kleši. <laughs> Počkej, ok, budu, budu upřímnej. Komu držím palce? Nutella Menovi nebo tobě? Hele, radši tobě. Ty se ještě nepředved nic takového na streamu. Doufám, že nepředvedeš. Budu to komentovat na Twitchi. Tak. Pak se můžeš podívat, jestli jsem byl salty nebo jestli jsem ti fandil. Vy samozřejmě na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video. Hoďte si tam nějaký peprný, ubrčený komentář zároveň s tím. Vím, že jich tam bude hodně. Přijďte za náma live na Twitch. Myslím si, že by mě docela posloužil skok tak ještě na 200 lidí online. Díky za to předem. A já se s váma loučím. Mějte rádi svý streamery, ale nechovejte se jak, fakt jako vyhrožovat od žití manželky. Je hodně zlej nápad. Já potom můžu být hodně zlobivý a hodně nepříjemný. A buďte v pohodě, zase tak moc to nežerte. Jo, a když tak, kdyby se vám jako chtělo, tak mi to nadávání do dětku, mi můžete kýpnout nějaký to kafičko, odkazy dole pod videem. pa. pa.